Čus. Jdeme si vydělat. Vlastně vítám u dalšího výzvanu, co jsem po dlouhé době natočil. Jdem si vydělat na toto. Prostě abych měl 35 včelek. No. Já mám 32. Ukážu, nebo mám pravdu. Já mám 32 včelek. A já potřebuju kolik? 110 milionů. Takže to hromady 120 milionů. A abych měl prostě do té arény. Protože já už to chci dlouho. 35 včelek. Ale bohužel grandím to tady furt. Jej. No nic, tak počkat. Tak. Už jste si odnulí. Podívejte na minulé video, jak jsem plnil questy. Už jsem to splnil, ten quest. Teďka plním od toho černého medvídka tady toto. Bambu. Na bambus prostě. To je asi všechno. A potom... Sakra. A teďka prostě, jestli jsi to mohli všimnout, tak mám nové tity na těch ramenách. Takže teďka, kámo, to bude vydělávat docela rychle, takže... A půjdu potom stejnak na jahodové, protože tam to má víc kapacity. Jsem tady zasadil, kámo, sprout, vole, a... Ty prostě zasadil sprout a kam bylo to 10 milionů. Takže nice. Dobrá, už jde. Teďka z toho vydělám hodně peněz. Takže to bude nejlepší. Jo, Vikills by to potřebuju. No, 2 miliony, nic moc. Ještě tady mám nějaké, tak ještě si to pozbírám. Kolikrát těch potřebuji zabít? 2krát. Jo, 2krát ještě. Takže to potom ještě naposledy. To je předposlední. Bylo nějak se zlagovala. Okay. Bude těžký, bude nadlouho. Takže ho zabijeme. Tak. A to jsem čekal furt, ty vole. Já jsem tu Vikills nemohl vůbec najít. Tak jo.
Dobrá, už bude zabité. Ale pojďte, nebudeme tady 5 hodin. No pojďte, to dáte. A dobré, dead. 3 miliony! 3 miliony! Tak takhle jsem nikdy nedostal. Děláš srandu, ne? 3 miliony. Tak to jo. Nezlobím se. Já tu hru nikdy nepochopil s tím míčkem, co to je. Pojď. A já mi dal takhle ty vodku tu, jo. A to jsem ani nevěděl. Hej, já mu to hodím dolů za trest. Já mu to hodím dolů. Ne. Ne. Já. Pejsku, co dělá? Ježiši. No nic. Dej mi. Tak, počkej. Tak, potřebujeme peníze. Penízky. Teď to bude hodně v lepší kvalitě, protože mám nový počítač, takže se to vůbec nebude lagovat. Takže dobré. A teď jdu na tu, protože tady to má kolik? No, 6 milionů. To je prostě nejlepší asi. Když chceš farmit. Tak. Děláme klidně i živý stream. Prostě live stream, no. Tak, kamo, já potřebuji prostě už víc včelek, protože to já to nedávám. No v tím pádě musíme udělat toto. Čekám, tak to sem jdu. Koupím jedno vajíčko. Teď budu šetřit to 18 milionů ještě. Ale bych si mohl koupit ten slot a 20 tamto vajíčko. Na jedno. Nice.
Nebo na tom sunfloweru můžu tady farmit. Mám to blíž i k tomu jako docela. Jako mohl bych. A tady ne, tady to je málo. Zakouknu se v nějakém shopu ještě. Jo, toto jsem si prostě koupil, no. A jde tu modrou. Toto bych si toto na tohle. Taky budu asi šetřit. Proto chci. To masku, já mám tuto. Kolik dává? On nedává žádnou kapacitu. Co? Je tak toto je výp. Hej, tak toto si kupuju. No jako jo, ale počkej. Už to je asi jedno, a i tu malou druhou. Kolik to stojí? 100 milionů. No tak dobře. 100 milionů. To si musím vykraftit ještě. No tak to si asi budu tu spíš tu červenou. Protože 50, jich mám tolik. No, to mám. No, tak ne, no. Kolik mám jahod? O, dobré. Tak to se nějak to. Yes! A jahody jdu tam. Tak. Doufám, že mi nevypadl mikrák. Dobrá, Tak. Asi jinak se první budu šetřit na ty včely, abych měla. Hej, jak to má zjistit, jak jsem to dlouho hrál? Už tady, no. Jo. To je co? Dá se jedno. Tak. Doufám, že se vám bude líbit, prosím. No tak, aby se tady možná tak dlouho neto, tak pro vás to bude asi 1 sekunda, pro mě to bude velké grandění. Tak, jak jsem říkal, pro vás to byla sekunda,
pro mě 3 hodiny. Dobré. Můžu si koupit, můžete si všimnout, že jsem si trošku koupil marshmallowku. No nic, jdeme to koupit. Konečně. Teďka bylo hodně těžké, to fakt bylo. No pojď. Co padne? Nie, prawie. Aha, prawie dáme proměnit. Nic. No. Děláš srandu, ne? Počkej, já se kouknu, kolik stojí na Royal, prostě na tu Star Royal, co pak se to jmenuje. Jestli to je vůbec jde vykraftit. Jde to vykraftit? Jo, jde. Jo, tak to no. No nic. Tak jdem to ještě proměnit všechno. A já bych se asi blížil ke konci videa. Prostě ještě si trošku asi vydělám něco a asi končíme videjko. Budeme možná potom někdy live stream, uvidíme. Tak počkej, já pěrdu. Ani legendárka mi zatím nepadla, co to je. Děláš srandu. Já bych potřeboval jakou novou. No tak počkej, já si musím kouknout. Takže, ty to mám všechny, legendárky mám všechny. A mytiky mě chybějou. A mytiky potřebuju. Tak teď mi to nepadne, mytika. To je jasný. No, konečně. Kolik jich tu mám? Nic. Jo. Co? Já mám jenom jednu. Tak to bych si klidně asi unechal. Já jsem slepej. Já nejsem, dobré, mám jenom jednu. Měl jsem taky tady ty balonky a měl jsem tam 18 milionů. Mám výstřížek. Jsem se nakonec přemístil potom semka, protože tam to bylo moc pomalé. Takže tak. Já si šetřím právě teďka na to, ještě na tu včelku. Ne, na ta jednu teďka si nechci dokoupit. Ještě zabijeme medvídka. Bude v pohodě, to bylo úplně lehké. Hej, jestli tady někde trojka, tak mi prosím řekněte, kde je, protože já vůbec nevím, kde by mohla být trojka. Ale jenom jestli víte, tak mi řekněte. Jo, takže. Možná teď se mě možná ani moc neslyšeli, protože já jsem to měl omylem. Já jsem omylem neměl vytažený mikrofon. Tak možná jste mě moc neslyšeli, ale asi jo. Dobré. No tak ještě si asi dáme 2 nebo 1 a budu asi končit. Tady s tímhle víkend to bude a tak.
Tak. Teď to fakt vydělává hodně, vidíte. Co jsem vám to říkal. Se to fakt úplně vydělává. Ten nejlepší, kam. Tak naplníme jeden batěžek, vyplníme a asi videjko bude končit. Jo. No to... To mi teda poradit třeba s těma dárkama, jaké ty, kde jsou třeba nějaké, protože já vůbec třeba nevím. Takže byste mi mohli třeba něco poradit někoho třeba, co dělám třeba blbě někdy. Můžete zkusit. A tak no. OK, tak teď dostávajte, pojďte. Nejvíc, kámo, to je prostě za můj život celý, kámo, 18 milionů, to je fakt nejvíc, co jsem tam měl. Takže jako to. No. Už to je plná. Tak chvilku. Tak. To se závěrem ukončíme. No nic. Jen toto. Ještě počkám, ale ještě mi tady letijou balónky. Balónky, dobré. Tak jo. Tak, tady bych to teda ukončil. Doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, odběr. A čau.